Krátkodobá a dlouhodobá omezení v dopravě, neboli výluky, jsou nedílnou součástí pravidelného provozu. Speciální záležitostí jsou ovšem výluky metra, při kterých se mění nejen trasy linek, ale i uzavírají celé stanice. Taková výluka je i dnes nemilým překvapením pro cestující. A nejen pro ně. Zastávka náhradní dopravy je tamhle za rohem. Tady máte plánek. Dobrý den, stanice metra je uzavřena. Mohu vám nějak poradit? Potřebuji si koupit jízdenku a dostat se do bankomatu. Jo, takže jízdenku si můžete koupit aplikace 5 lítačka, v autobusech či tramvajích, anebo tímhle směrem je trafika. Já ale potřebuji do bankomatu. Bankomat naší banky je tímhle směrem 1 km na náměstí. Dobrý den, můžu vám nějak poradit? Stanice metra je uzavřena. Potřebuji se dostat dovnitř, potřebuji na záchod. Nemůžete, stanice metra je uzavřena. Já se rád. No to víte, že bych se rád. Tak potřebuju.